Okay, Servus, Honzamen! Ne, doufám, že se máte dobře, protože ano. A dneska si zahrajeme Gang War Mafia a to je první moje video na tomto kanále, co právě koukáte. Takže si užívejte video. Dáme si 8 hráčů na tým, 4, 8 minut, jo, 8 minut. Autoshot. Nevím, auto aim, ne, to si necháme zapnutý. A dáme si naše na hard. Medium. A jejich na jednoho na hard. Přesně takhle. Jedno, on bude mít, oni budou mít, my máme všechny medium. Oni mají všechny easy a jednoho hardťáka. Takže to bude dnešní video, všechno to se sra. Jdeme samozřejmě válčit, protože kdo by nechtěl bojovat. Dal jsem mapu tuhle krásnou lodičku. A jako mám tady granát na bojování. Sekiru. Takže si to zkusíme na chlapové. Ani se nestihla poohlídnout, kdo ji vlastně zabil. Easy, co? No takže já mi mám všechny medium a oni mají ale jenom hard. To nesmíte říct, že nejsem spravedlivý. Protože my máme všechny medium a oni mají jenom hard. Já jsem zabil jenom hard. Ne! Zabít vlastně granát. Cože? Skovat. Ne, já jsem se vyskala, to bylo ze zádu. Jo, tak to byly záda, co? Ženská si myslí, jak ona je chytrá. Jo, tak tam ten chlap je hard. Aha, no tak já, tak pojď, chlape. Dáme si to 1v1, jo. Moje medium, mám si oplotou. Lotiru, počkat. Ale možná, když si vezmeme zbraň pana Hart. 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 Už je... Ahoj. Já se odešla od mobilu na to, co? Pojď sem. Ovezmeme si jeho pistolku. Tak. A mám jeho pistol. Haha. Počkanej. Skrče. Skrče. On tě stihl vážně zabít dřív, než jsem se skrčil. To mám vlastně na 8. Ne. Ne, nechci. Chci pokračovat. 3, 2, 1. A páky! Tak, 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 obyčejný easy, easy zabil hard. To ne, ne? Hard, to tě zabiju. Headshot hard, Jakovi. O, oh, to jsem na jak to? Co jsem? Co jsem komu udělal? Já mě musí zabít tam ten chlap. Takže pozor, teď tam jdu nahoru, nahoru jdu. Tak viděli jste, jo, máme týmovou spolupráci, takže pozor. Jdu nahoru a hodím jim tam granát. Hopla, hop. A tebe zničím, a tebe. Jak jsme odletěli? Já doufám, že mě nestřelá do mýho, pes. Znala, dole. Já zavol ten hard.
je vám takový pocit, že ono se to počítá, ten, kdo ho zapojí. To víte, když vydrží chvilku, nebo asi ona nezvládne to. Co? No jo, takže pán, protože já se musí teď kontary vychvalovat, co? Stejně vyhráváme. A trvá to poslední 3 minuty. To je nic. Jako je to video bude trošku kratší, protože... jsem se něco, ale prostě chci to mít po pořadí, že kdyby se něco náhodou stalo, dovedne. Omlouvám se. Skrčit. Stoupnout. Skrčit. Stoupnout. Pojď sem. Skrčit. Přebít. Ježiš. Stoupnout. Cílem. A se cílem do stěny. Mně přijde, že cílem do stěny. To jsou fotky z opravdový. Lidi, to jsou fotky zprava. A ne, mě se to seklo. Musím si vyměnit. Ne, musím prostě jít na něco se kterou. Protože jinak to nejde. A to nešlo, kde asi když se mi to seklo, tak jak to mám asi dělat? To prostě nejde. To prostě nejde. Hop. Zabil jsem 17, samozřejmě. A taky, že jsme tu vyhráli. Já mám to video, jelikož je první, nechci mít moc dlouhý. A to jsem ho potřebuji. Tak ho nechci mít moc dlouhý. A mám level 5, já už toho hraju celkem dlouho. Tak mě to aspoň přijde. A mám 15 090. Halo, jo, už jsem, pač. Level up, máme level up. To je hezký. Když mi to je ranit zase. To je moje sekira.
To je moje sekýra. Tohle jsem si měl koupit za 3 000. Ano, ok. Máme to? Asi ne, co? Ne, nemáme. No to je jedno, protože potom už jsou tam jenom na ty dny. A tohle to jsem dostal, akorát, že to jsem si koupil. No jenom mám tohle ten základní nožík a ten nechci prostě vyměnit. Měla za to sekiru, protože... Ne. Ne, prostě ne, já tam chci mít tu sekiru, protože ona je lepší. No. U toho, doufám, že se vám video líbilo, jak vypadá tu sekiru, krásně co. Proč vždycky mi do každého videa vleze reklama? No. Uklidním se, můžu si vylepšit. Upgrade. Equipped. Co? Je upgradenuta? Nemám furt level 1. A asi jsme s tím asi něco udělali. Takže... Paťoch? 3 dny. 10 000. Nebo co, na to koukám špatně. Ne, dobře, na to koukám. A 18 kuponů. 15 40 000. Nemyslíte, že dáte tam sem z nějaký speciální barák vám sehnat? Omlouvám se, že tohle krátké video a u příštího videa. Čus! Čus! A čus!